Ahoj, děti, jsme na straně 18 a pustíme se do třetího cvičení. Prosím, přečtěte si zadání, že je krátké a jednoduché, že zde pouze počítej. Ano, máte pravdu, ale podívejte se, co máme počítat. A1-b3. Že jsme to už dělali, máte pravdu, ale pro jistotu si to připomeneme tady v té animaci. Tak jak vypočítáme příklad A1 minus B3? K tomu potřebujeme tabulku, kde jsou řádky pojmenovány písmeny a sloupce číslicemi. No a když to skombinuji, tak dostanu políčko, kde se nachází číslo. Tak třeba A1. Řádek A, sloupec 1 se kříží na políčku, kde je 90. Tak místo A1 zapisují 90. Minus B3. Takže zase řádek B a sloupeček 3. Vy už víte, je to 70. B3. Našli jste to rychleji. No a teď už to máme odhaleno. Víme, že nepočítáme A1 minus B3, ale že počítáme 90 minus 70, což je velice jednoduché. Ano, rovná se to 20. Tak, to byla ukázka a my si to zkusíme ještě jednou. Takže jak jsme se dostali k číslu A1? Řádek a sloupeček 1 a kříží se to na 90. 90 minus B3. Řádek B sloupeček 3. Kříží se to tady na políčku B3, což je 70. Výsledek rovná se. Výborně. 20. Další řádek zkusíme společně. Ještě jeden. C3. Tak já si vemu takhle ještě pastelku, nebo tušku. C3. Křížíme 20. Tak, vygumuju. A podívám se minus A3. Takže A3. Křížím. A políčko A3 obsahuje číslo 10. Minus 10. Tak, tam byla dvacítka, já jsem si nepřeklik. Tady, takhle minus 10. No a tenhle ten těžký příklad, není těžký, rovná se 10. Máme to správně? Výborně. No a ty další tři řádky vypočítáte samostatně a přerušíte si video. Tak. Fajn, hotovo, jdeme na porovnávání řešení. Takže první dva řádky jsme udělali, no a teď se pustíme do třetího. D1, D1, křížíme 100, minus D3, D3, Hledáme políčko minus 10, rovná se 90. Máte? Skvělé. Tak další zkusíme. C2. C2. 80, minus B3. B3. Políčko obsahuje číslo 70. 80 minus 70 rovná se 10. Máme? Výborně. A ještě se podíváme na poslední. C2 minus C2, takže vlastně hledám jenom C2. C2. Tady je políčko, které obsahuje 80 minus 80 rovná se 0. Tak, prošli jsme to hodně poctivě, abyste to pochopili a já si myslím, že to chápete a že jste to vyřešili zcela správně. Je tomu tak?